když budeme hrát takhle a přijde asi trošičku lepší soupeř, tak nám udělá větší problémy. Je třeba se zlepšit a říká, když takhle budeme hrát a budeme vyhrávat, tak se nebudu na konci zlobit, ale všichni víme, kdo to nebude. A tím lepším soupeřem bude se mít za poháry, která vás doma porazila 2-0, takže to bude asi o něčem úplně. To už bude hrát jiný zápas. Čeká nás to zase brzo, za tři, čtyři dny je třeba se na to připravit a uvidíme. Mají náskok, ale je to jenom poločas, takže máme co dovolit. Tak problém je, trefil jsem to ze šestím, že jo, tak takhle určitě k tyči a vysoko jsem to nechtěl, ale tak to k tomu patří. Dobrý center, dostal jsem se před toho obránce a zaplať pánu, kde ten gól.